Say goodbye to the Vancouver, say aloha to the Hawaii. Letiště, kde přistavaš mezi palmama, vole. Tak, jdem se ubytovat? Oh, Hawaii, baby. Pičo, já se chci schovat do bunkru. Čau, tak jsme na Pearl Harboru právě, jako na Havaji, na Oahu ostrově. Tam můžete vidět submarín, tam v dáli byla vidět právě největší bitva, jakože loď bitevní. A dá se na to mrknout tady trošku, no. Tady se loadovali torpéda, to tak vypadá. Se nacházíme zrovna v nějaké operační místnosti.